Jsem architektka, zakladatelka portálu Ústí a také autorka tohoto cyklu. Já jsem moc ráda, že jste dneska dorazili, že je vás tady relativně hodně a že se aktivně zajímáte o naše město. Co bych řekla k tomu dnešnímu večeru? Nejdříve bych nějakým způsobem shrnula ten program a nějaké technické věci, což znamená, celý ten cyklus se bude zaznamenávat na videozáznam, takže se ho budete moct potom i prohlídnout. Druhá věc je, že plánovaný konec by měl být zhruba ve 21 hodin 30 minut, což znamená, že se dostanete ještě zpátky do Prahy, vy, kteří jste z Prahy. A další věc je nějaký hrubý program. Začneme třemi přednáškami třech odborníků. Za každou jednotlivou přednáškou bude následovat tři dotazy lidí z publika. A potom nastane panelová diskuze. Máme tady důležité aktéry města, které pozveme do diskuze a budeme se tady bavit o dnešním tématu, kterým je vysokorychlostní trať. Ještě bych chtěla poděkovat týmu spolku Hraničář, který nám dovolil tady fungovat a máme díky nim takovou technickou podporu. Takže děkujeme Hraničáři. Já bych na začátku chtěla zmínit, k čemu ten cyklus má vlastně vést a proč ho děláme. My jsme se rozhodli, že naše město potřebuje nějaký jiný způsob, jakým by se, řekněme, profilovalo navenek. Že v dnešní situaci, kdy to město se nachází v nějaké celistvé krizi, vlastně potřebujeme, aby to město bylo znovu atraktivní pro mladé lidi, aby odsud neodcházeli a tak dále. A rozhodli jsme se na to jít pozitivně a rozhodli jsme se vytvořit cyklus, ve kterém budeme řešit nějaká důležitá městská témata. Kdybyste se podívali na tento obrázek, tak to město možná skoro ani nepoznáte. Je to Ústí nad Labem v roce zhruba 1850. V té době mělo asi 2000 obyvatel. A z tohoto města se v průběhu 50 let stává chemická velmoc. Chemická velmoc na železnici, probíhá masivní industrializace, počet obyvatel rapidně stoupá a s tím stoupá i význam města. Záhy ale město postihuje druhá světová válka, bombardování spojeneckými nálety. A město přichází o obrovskou část svého centra a vlastně té urbánní identity. A v zápětí je zhruba 2/3 obyvatel odsunuto obyvatel německého původu, čím se naprosto přerušuje nějaká přirozená kontinuita vlastně toho lidského vývoje společnosti. Následně za dob socialismu probíhají masivní asanace centra, ideou vlastně představit to centro v duchu reálného socialismu a dát mu nějakou novou identitu, což bohužel do velké míry jaksi jako nedospělo k závěru. No a následně je tedy uspokojována vysoké nároky na vlastně zabydlení těch nových obyvatel, kteří se sem stěhují, a tak se vytváří obrovské množství sídlišť, které jsou rozeseti po obcích, a to z několika důvodů. Tím velkým důvodem je také inverzní situace v té době. Vlastně centrum uzavřené mezi kopci trpí inverzní situací a díky tomu ideálu vlastně bydlení v zeleně a bydlení v čistotě se dostávají ty sídliště takhle do těch kopců. V dnešní době se nacházíme v takovém přelomovém období. Někomu se může zdát, že to město nemá žádný potenciál, že je to město, které pomalu skomírá a tak dále. Ale v zásadě se nalézáme spíš mezi nějakými jednotlivými, řekněme, obdobími nějakého obrazu města, který se teďka musí znovu přetvořit. A vlastně cílem této revize Ústí je najít, co má být ten cíl, co má být ta vize toho města, čím dokážeme, aby to město se stalo znovu obyvatelným a znovu atraktivním pro mladé lidi, pro investice a tak dále. Revize bude probíhat zhruba tímto způsobem, což znamená, budou to nějak tematicky zaměřené večery. Chceme, aby ta diskuze probíhala odborně, aby probíhala pozitivně, což znamená, chceme, aby ta debata byla konstruktivní, aby byla celistvá, abychom se na to dívali z různých úhlů, různých oborů. A chceme, aby to v zásadě, přestože to budou témata politická a témata, řekněme, vysoce kontroverzní, tak chceme získat nějaké, řekněme, celisté názory a nechceme se babrat v těch politických otázkách.
prvním dílem je tedy dnešní večer. Dneska se řeší téma vysokorychlostní trať a jaký může mít dopad na naše město. A já bych pozvala na pódium prvního přednášejícího, kterým je pan inženýr Lukáš Titl. Tak toto je pan Lukáš Titl, je to dopravní specialista na koncepci železnice, pracuje pro IPR Praha nebo Institut plánování a rozvoje hlavního města Prahy. Děkuji za slovo, Jitko. A já se teď tady pustím. Tak, ještě jednou dobrý večer, dámy a pánové. Já děkuji za pozvání, že můžu dnes tady večer vystoupit. A mým úkolem je vám představit, co to vlastně ta vysokorychlostní železnice je v podmínkách České republiky, jestli je vůbec reálná, aby jsme tak malá země jako Česká republika stavili vysokorychlostní železniční síť a jak by to město Ústí nad Labem mohlo být napojeno na vysokorychlostní železnici. Než ale začneme mluvit o budoucnosti železnice, musíme se podívat trošičku do minulosti. Přesuneme se do 90. let, kdy česká železnice byla v krizi. Hrozilo masivní zavírání tratí, cestující na železnicích bylo stále méně a v té době tedy politická reprezentace České republiky udělala velmi zásadní a řekl bych odvážné rozhodnutí a rozběhla takzvanou koridorizaci české železnice. To znamená, dlouhodobě poměrně vysoké částky se začalo investovat do české železnice, tak aby se ta česká železnice zachránila, aby se modernizovaly ty páteřní nejdůležitější tratě v České republice. Ten úspěch možná předčil všechno očekávání. Zatímco v 90. letech české dráhy sami měly otázku, jestli dál budou existovat, tak 20 let později zde máme spoustu dopravců, nejsou to jenom dopravci osobní, ale jsou to i nákladní dopravci, kteří se perou o ten železniční biznis a předhání se, kdo se na tu železnici ještě vejde nebo nevejde. Vysokorychlostní železniční doprava, ty vysokorychlostní tratě budou asi nejvýznamnější železniční projekt za posledních 100 let a proto je potřeba než se začne stavět, si odpovědět na několik klíčových otázek. Jak ta železnice dneska funguje, co se od ní očekává a jaký je vlastně stav železnice v Ústí nad Labem. No, tady na tomto grafu vidíte porovnání vlastně čtyřech krajů a je to spojení těch krajů s hlavním městem Prahou a počet cestujících mezi těmito kraji a hlavním městem. Ty tři to jsou Olomoucký, Jihomoravský a Moravskoslezský a ta fialová čára to je Ústecký kraj. Tenhle ten graf mimochodem ukazuje, že pokud se ta infrastruktura udělá pořádně, udělá se na rychlosti, které konkurují individuální automobilové dopravě, tak ty lidé to akceptují, přicházejí do té železnice a využívají. Což je vidět na těch všech grafech. U té fialové čáry, to je Ústí nad Labem, tam díky té historické stopě té trati, která se klikatí podél Labe, respektive Vltavy, tak ty rychlosti nekonkurují individuální automobilové dopravy a proto ten Ústecký kraj zůstává z hlediska té železniční dopravy spíše na chvostu. Ale právě ta vysokorychlostní železniční trať spojící Prahu a Ústí nad Labem by tento trend mohla změnit a mohlo by se tedy stát to samé, co se stalo na těch významných dalších krajích České republiky, které měly to štěstí a už jsou na té síti vysokorychlostní železnice, nebo teda konvenční železnice, ale už teda s parametry vyšších rychlostí. Jak už jsem říkal, pro ty cestující je důležitá rychlost. A tenhle ten graf ukazuje spojení Ústí nad Labem s ostatními krajskými městy České republiky. Ten graf funguje tak, že čím blíž jste středu, tak tím rychleji jste s Ústí nad Labem do těch ostatních krajských měst. Ta šedá čára, to je automobilová doprava, ta fialová čára je železnice. Víte, že téměř do všech krajských měst je to s Ústí nad Labem rychlejší autem a nikoli železnicí. A právě to by mohla vysokorychlostní železniční doprava změnit. A teď už k těm otázkám. Co se vlastně od železnice očekává? Těch pohledů, co se od železnice očekává, je několik, řekněme velké množství. Já jsem vybral ty tři, podle mého názoru nejklíčovější. Je to pohled cestující. Všechno to, co tady na železnici děláme, děláme pro cestující, respektive pro ten náklad, co cestuje v nákladních vlacích po železnici.
Ten pohled cestujících je od toho, že ty cestující chtějí, aby ty vlaky jezdily včas, aby jezdily co možná nejčastěji, ale hlavně ty cestující očekávají, že se do toho vlaku vejdou. Když se do toho vlaku nevejdou, tak tím vlakem cestovat nebudou. Tohle je nejdůležitější graf, který vám tady dnes večer ukážu. Je to vlastně přepravní výkon na české železnici od roku 2009 a vidíte, že nám počet cestujících na železnici stále roste. Za poslední 7 let to bylo o více jak 30%, což je obrovský nárůst a česká železnice začíná mít problém, aby se všichni ty cestující na železnici dostali. Ale ty cestující očekávají, že se tam vejdou. Bavíme se o vysokorychlostních tratích, musíme se bavit o mezinárodní dopravě. Tohle je zase graf, jak nám stoupá mezinárodní železniční doprava. Víte, za těch posledních 7 letech jsme na nějakých 360% toho stavu roku 2009. Samozřejmě je to i o nákladní dopravě, která nám taky, byť ne tak prudce jako ta osobní, ale taky nám mírně a stále roste. Pak máme nějaký pohled objednatelů. To jsou ti subjekty, kteří objednávají tu železniční dopravu. Ty očekávají, že ty vlaky, které objednávají pro ty svoje zákazníky, pro ty svoje cestující, se na tu železniční síť vejdou. Očekávají, že bude jezdit na čas, že se ty jednotlivé vlaky nebudou negativně ovlivňovat, nebude se přenášet zpoždění. Tady vidíte opět dva grafy, ten levý, jsem si vypůjčil od nás z Prahy. Je to počet vlaků, které objednává hlavní město Praha na svém území a jsou v pražské integrované dopravě. A za těch posledních 7-8 let nám stoupl počet vlaků o 61%. A hlavní město Praha očekává, že tyhle ty vlaky se na tu železniční síť vejdou. Pak je ten druhý graf, to je celorepubliková statistika. Našel jsem ji za poslední 2 roky, ale jenom vidíte meziročně, jak výrazně stoupil počet vlaků, které jsou denně vypravovány na české železniční síti. A jsou to vlastně všechny vlaky, jenom upozorním, že ten graf nezačíná na nule, ale na 7000, aby bylo vidět ten rozdíl, protože osobních vlaků je řádově víc než těch všech posledních segmentů těch spěšňáků, rychlíků, expresů. Příklad je z Prahy do Kolína. Je to stejný úsek trati, stejný čas. Tohle je grafikon vlakové dopravy, nebo chcete-li nákresný jízdní řád pro těch, kdo to se s tím nesetkal, tak každá ta čára znamená jeden vlak. Je to období v ranní špice od 6 do 12 hodin. Ten horní obrázek je rok 2008, ten spodní obrázek je o 9 let později 2017. Vidíte, jak narostl počet vlaků, počet těch čár, které musí poté trati projet. A teď ta česká železnice má problém, že už ty vlaky na tu stávající síť nevejdou. A pak to máme pohled státu. Stát má nějaké své celonárodní strategie. Já jsem tady vybral 2. Je to například aktualizovaná státní energetická koncepce, která vůbec se nezajímá, nebo není to strategie železnice. To je strategie o tom, jak by se mělo do budoucna s energetikou v České republice hospodařit. Ale tyhle ty koncepce mají železnice jako určitý nástroj a předpokládají, že ta železnice bude schopná plnit ty úkoly v rámci této strategie. Nebo je to Národní program snižování emisí, který předpokládá převedení až 30% nákladů ze silniční dopravy na železnici. A opět stát očekává, že železnice bude schopná tenhle ten náklad převzít. Já se tady opět vracím k tomu grafu, který jsem tady ukázal na začátku. Naším úkolem všem, kteří se nějakým způsobem motáme kolem železnice, je to, aby jsme zajistili, aby se železnice nestala obětí svého úspěchu. Tohle je ten úspěch těch koridorů, které se začaly stavět v 90. letech. To je to dlouhodobé investování do infrastruktury, investování do vozového parku. Ale my, tohle je obrázek, který jsem udělal letos v létě, když jsem byl na dovolené v Tatrách. A my nesmíme dopustit tomu, aby ta infrastruktura, ta železnice nebyla schopná převážet ty cestující, kteří o to budou mít zájem, jako se to teda stalo v těch Tatrách, a já věřím, že tam to vyřeší. Těch úkolů, které musí česká železnice zvládnout, aby obstála všech očekávání, které na ní jsou, je hrozně moc. A je důležité si tedy určit nějakou vizi té české železnice. No, jaká je ta vize té české železnice? Ta vize té české železnice je právě v nových vysokorychlostních tratích. Já bych tady vysvětlil 2 pojmy. Je to, které se občas i v tisku pletou, jsou to vysokorychlostní trati a rychlá spojení. Vysokorychlostní trať je nějaký infrastrukturní nástroj, je to dvojkolejná trať, která je uspůsobená na rychlost 200, 250,
300-350 km v hodině. Je to teda nějaká infrastruktura. Když to ty rychlá spojení, to je přepravní koncept, který používá ten nástroj těch vysokorychlostních tratí na těch nejzatíženějších ramenech, kde je potřeba nová kapacita, aby se tam všechny ty vlaky vešly. A vlastně zajišťuje spolupráci na vysokorychlostní a konvenční železnice. To znamená, že nebude to, že by byly nějaké speciální vysokorychlostní vlaky, které by jezdily jenom po vysokorychlostních tratích, a pak jiné vlaky, které by jezdily po té stávající železnici. Ale ten koncept rychlých spojení je právě o tom, že tyhle ty dva světy splnou v jeden a bude to nějaký celorepublikový přepravní koncept, který bude zvyšovat potenciál té železnice, nabídku, rychlost té železnice na celé území, nejenom na těch vysokorychlostních. Tak, no a tohle to je ten výsledek, to je ta vize, to jsou ty nové vysokorychlostní tratě, které by měly být do budoucna postaveny. Nás dnes večer zajímá ta vysokorychlostní trať, která je označená RS4, nejrychlé spojení 4, spojící Prahu, Ústí nad Labem a Drážďany. To, že česká železnice má problém a že ta stávající síť nedokáže do budoucna plnit tu poptávku, si všimla i Evropská unie, a proto ty nejdůležitější části vysokorychlostních tratí byly zařazeny do toho systému celoevropské železniční sítě. Ty fialové čáry, to jsou čáry vysokorychlostních tratí, kde se Česká republika zavázala, že je do určitého data zprovozní. A vy jste určitě zvědaví na to, kdy se zavázala Česká republika, že to zprovozní. Ty první úseky by měly být podle nařízení Evropského parlamentu a rady zprovozněny do roku 2030, takže víte, že moc času už nemáme, ty zbývající do roku 2050. Takže je to celkem úkol neúplně jednoduchý, ale já věřím, že se nám to v těch horizontech podaří buď to otevřít, nebo alespoň začít stavět. No a jaké jsou přínosy té rychlé železnice pro aglomerace, jako je například ta krušnohorská aglomerace? Ty přínosy jsou dálkové dopravy. Ty vysokorychlostní tratě jsou něco jako obdoba dálnic v silniční sítě. A když říkám, že to je obdoba dálnic, tak to myslím i nákladově. Ten 1 km vysokorychlostní tratě stojí podobně jako 1 km dálnice. A když já slychám ty argumenty, no ale to bude hrozně drahý, teď to Česká republika na tom nebude mít mít, aby postavila ty vysokorychlostní tratě. Když Česká republika dokázala postavit více jak 1000 km dálnic, proč by pro Boha nedokázala postavit i 100 km vysokorychlostních tratí? Dokáže to, ale je to jenom o tom si říct ano, chceme to. Tady ta dálková doprava, ta největší achillovou patou železnice je ta rychlost. Tady jsem si udělal jenom srovnání spojení Ústí nad Labem s významnými aglomeracemi kolem České republiky a s ostatními významnými městy. Vidíte, že ty fialové sloupečky, to jsou čísla, kde by železnice byla rychlejší, jsou malé nebo dokonce žádné. Dalším přínosem, kromě té dálkové dopravy, možná ještě větším přínosem těch vysokorychlostních tratí, jsou pro příměstskou regionální železnici. Protože ty vysokorychlostní vlaky odvádějí tu dálkovou dopravu z těch konvenčních tratí a tím uvolňují ty stávající tratě pro to, aby se tam ta regionální doprava mohla rozvíjet. Aby ty regionální vlaky nemusely čekat, protože zrovna ten mezinárodní vlak má nějaký zpoždění, aby ty regionální vlaky mohly jít častěji. A samozřejmě díky tomu, že ty regionální vlaky mohou využívat tu vysokorychlostní trať, tak oni část té trati pojedou rychle po té vysokorychlostní trati, část té své cesty, a zbytek využijí to stávající konvenční sítě. Tím pádem plošně zvyšují ten užitek z té vysokorychlostní trati i pro ty vesnice a města, které přímo naleží na té vysokorychlostní železniční trati. A samozřejmě nesmíme zapomínat ani na nákladní dopravu. Určitě si město Ústí nad Labem pamatuje, ještě než byla otevřena dálnice D8, kolik vlastně denně stovek kamionů projíždělo přes Ústí nad Labem. A právě z jedním těch bonusů vysokorychlostní trati je, že železnice bude schopna převést část té silniční dopravy na železnici. Dneska spoustu lidí, spoustu politiků mluví o tom, že by bylo fajn, kdyby se ty náklady přesunuly ze silnice na železnici. Ale musíme si nalít čistý obvina, že dnešní železnice nedokáže přenést nějaký větší množství nákladů, protože se zkrátka ty vlaky už na tu železniční síť nevejdou. No a jaké bude Ústí nad Labem a jeho rychlá železnice?
Ústí nad Labem a ta celá vysokorychlostní trať S4 má jednu výhodu, že je součástí takzvaného Orient East Med koridoru, což je řekněme, transkontinentální koridor spojující severní Evropu s jihovýchodní Evropou. A nejužším místem celého tohoto koridoru je spojení z Děčína do Drážďan. Proto je vlastně ten celoevropský zájem, aby tady vznikla nová kapacita, aby se tenhle významná vlastně ten evropský tah z toho nejslabší místo, to jeho Achillova pata odstranil. Dá se tedy předpokládat, že tahle ta vysokorychlostní trať bude výrazně akcentovaná i ze strany Evropské unie a samozřejmě financována, protože neřešíme jenom svoje národní zájmy, ale řešíme touhletou vysokorychlostní trati i ty celoevropské zájmy. Tohle už jsou různé varianty té vysokorychlostní trati, jak by měla spojit a projet přes Ústí nad Labem. Ta varianta E, to je varianta, která je dnes v zásadách územního rozvoje. Zásady územního rozvoje, to je něco jako územní plán, ale pro celý kraj. Když se v těch 90. letech o těch vysokorychlostních tratích začalo uvažovat, tak byly chápány převážně pro tu dálkovou dopravu, pro tu mezinárodní dopravu. Ale čím víc se o těch vysokorychlostních tratích mluví, čím víc se zkoumá ta problematika, možná je to ten úspěch těch koridorů, tak se vlastně ty vysokorychlostní tratě ukazuje, že budou plnit hlavní úlohu pro ty národní spojení. Proto je důležité, aby ta vysokorychlostní trať neminula Ústí nad Labem, ale aby projela Ústí nad Labem, a to jsou právě ty ostatní varianty, které se v současné době prověřují, která z těch variant by byla nejlepší. Každopádně ten úsek z Ústí nad Labem na sever, tam vlastně ty všechny varianty jsou v podobné stopě, ale je to ten dlouhý, v uvozovkách dlouhý, vázový tunel, úpatní tunel pod Krušnými horami z délky okolo 20 km, což se zdá z toho našeho pohledu, když máme nejdelší tunel kilometr, jako nepředstavitelné číslo. Ono i v evropském měřítku to bude velmi významný tunel. Na druhou stranu Švýcaři teďkon vlastně loni otevřeli tunel, který má délku více než 50 km, takže tenhle tak nebude mít ani polovinu. Pak je teda ta stanice Ústí nad Labem a pak je druhý tunel pod Českým Středohořím. Když se podíváme úplně na ten detail, tady jsem vybral jednu z možných variant, jak by ta vysokorychlostní trať mohla procházet přes Ústí nad Labem, ale je nutné říct, že těch variant je víc a já si myslím, že pak v rámci té diskuse se tomu můžeme víc věnovat. Zkrátka někde tady vyjde tunelem pod Českým Středohořím, překonává řeku Labe a teď je jedno, jestli to je po stávajícím mostě, po novém mostě, tunelem, zkrátka těch možností hodně. A v prostoru Ústí nad Labem západ má nový terminál, novou železniční stanici. A dále pak pokračuje tím tunel ke Krušným horám a pak tunelem pod Krušnými horami. No a na závěr vás asi jistě zajímá ten čas, jak se změní, když se postaví ta vysokorychlostní trať. Dneska jsem jel z Prahy do Ústí nad Labem 70 minut, kdyby tam byla vysokorychlostní trať, tak by mi to trvalo ta cesta 27 minut. Obdobné zkrácení i pak mezi Ústím nad Labem a Drážďany 65 minut na 25 minut. Tak, to byl za mě takový kratičký úvod, proč jsme na té vysokorychlostní tratě. Možná ještě poslední věc, kterou jsem zapomněl zdůraznit. Ještě před rokem se hovořilo, jestli vysokorychlostní tratě v Česku mají být nebo nemají být. Diskutovalo o tom odborníci, diskutovalo o tom je laická veřejnost, třeba hospodář Kupiva, tak vlastně letos na jaře vláda jako nejvyšší výkonný orgán České republiky řekl ano, Česká republika bude mít vysokorychlostní tratě a začneme je tedy připravovat. Tohleto rozhodnutí podpořily všechny politické strany usnesení poslanecké sněmovny parlamentu České republiky a vlastně se podíváte i na ty strany, které kandidují za měsíc do volby poslanecké sněmovny, tak všechny ty klíčové strany tohleto téma podporují a je to jedno téma, které spojuje tu politickou reprezentaci napříč. Takže já věřím, že to rozhodnutí, že v České republice budou vysokorychlostní tratě, že tady nadále bude. A začne se teď skutečně už připravovat ta vysokorychlostní železnice. Děkuji za pozornost. Tak děkujeme Lukášovi za příspěvek. A teďka vás poprosím, máme prostor pro 3 dotazy z publika na Lukáše Pytla. Ano, prosím, jestli můžete nahlas, nemáme mikrofon tak dlouho. Robert Berskovič, Ústí nad Labem. Kolik se průměrně jezdilo rychlostí před koridory
90. letech, kolik v období koridoru 90. let a kolik se bude průměrně jezdit na těchto ledových tratích? Děkuju. Tak ty průměrné rychlosti těch tratí před koridorizací a potom, co se postavily ty koridory, se příliš neliší. Jestliže se v 90. letech ty maximální rychlosti dosahovaly 100-120 km, dneska sice ty nejnižší rychlosti máme 160 km za hodinu, ale je to pouze na částečných, jenom na pár úsecích vlastně v rámci celé těch hlavních tahů, takže ta průměrná rychlost se nezvýšila až tak rapidně. Ty koridory ale měly ten přínos, že se vlastně ty tratě opravily. Nebylo to jenom o té zvýšení té rychlosti, ale opravily se a ty vlaky začaly jezdit na čas. A to je pro ty cestující nejdůležitější, když vlastně si můžou spolehnout na to, že ty vlaky přijedou plus minus na čas. Už nemají tak velký skrutin jako před těma koridorama. U té vysokorychlostní železnice tam ten skok už by měl být veliký, jestliže dneska ty průměrné rychlosti, a omlouvám se, nemám v hlavě ty průměrné rychlosti dneska na koridorech, ale pohybují se, řekněme, něco nad 100 km v hodině, tak díky tomu, že ty vysokorychlostní tratě by měly být až na 350 km v hodině, tak ty průměrné rychlosti budou vlastně, řekněme, pohybovat se tam těch 250 km hodině. A teď střílím od boku, ale rozhodně budou vyšší než dnes. Tam je ještě důležité dodat, že ten tunel pod Krušnými horami nebude na 350 km hodině, ale bude na 200-250 km hodině. Je to ze dvou důvodů. Jednak čím ten vlak jde rychleji, tím potřebuje větší tunel, aby projel. A druhá věc je, že právě tím tunelem pod Krušnými horami by měly jezdit i nákladní vlaky. A nákladní vlaky nedokážou jezdit tak rychle, ty umí jezdit tak rychlostí 100-120 km hodině, tak aby se nám všechny ty vlaky do tunelu vešly, tak ten rozdíl mezi těma rychlejma a pomalýma vlakama nemůže být takovej. A možná ještě jedna taková aktualita, kde vlastně ten tunel pod Krušnýma horama byl stavěný hlavně z toho důvodu, aby odvedl nákladní dopravu z údolí Labe. Tak to původně bylo koncipované, ale vlastně Ústecký kraj si vlastně velmi namítal, že pak od Ústí nad Labem dál směrem na jih do Česka ty nákladní vlaky zůstanou v tom údolí Labe, takže teď se vlastně prověřuje varianta, že by i ten tunel pod Českým Středohořím byl pro ty nákladní vlaky, aby vlastně z celého toho údolí Labe se ta nákladní doprava odvedla. Ano. Já bych se zeptal, když jsem mluvil o té prezentaci o rychlých spojeních, což já jsem pochopil, že tu vysokorychlostní trať budou moct využívat ty vlaky, které třeba nejedou tak rychle, ale zároveň prostě budou moct vlastně jezdit po této trati. A s tím ta otázka ode mě zní, co to bude znamenat pro Ústí a dejme tomu i pro Ústecký kraj jako takový v rámci spojení mezi třeba dejme tomu Prahou a Ústeckým krajem nebo i vlastně Drážďany, vlastně znamená to nějaký navýšení kapacit a na ty trati. Jo, pochopil se to správně, že ty vysokorychlostní tratě, ten koncept těch rychlých spojení předpokládá, že ty vysokorychlostní tratě budou moct využívat i ty konvenční vozidla. Je to podobný přístup, jako mají Němci, jako mají Švýcaři. Francouzi mají odlišný přístup, ty mají vysokorychlostní tratě pouze pro ty vlaky TGV a pro žádný jiný vlak. My jdeme tou cestou Německa a Švýcarska, kde ty vysokorychlostní tratě nejsou jenom pro tyhle ty dálkové spoje, které skutečně jdou z Prahy přes Ústí nad Labem do Drážďan nebo do Berlína, ale je to i pro ty regionální a nadregionální rychlíky, ten segment Intercity, který dneska v Česku funguje jenom vlastně na pár ramenech, tak by vlastně mohl díky tomuhle tomu segmentu fungovat. I třeba v Ústí nad Labem, to znamená, že ten vlak jede třeba jak jezdí dneska vlastně rychlíky Chomutov, Ústí, Praha, tak vlastně v tom Podkrušnohoří využívá tu svoji stávající konvenční trať a v Ústí nad Labem se vlastně najedne tu vysokorychlostní trať a pak pokračuje rychle do Prahy. To můžou být i nějaké další rychlíky, regionální spoje, které část té trasy využijou tu vysokorychlostní trať a pak vlastně dál použijou už stávající konvenční železnici. No a ten další přínos pro to Ústí nad Labem je ten, že se bude moct zvýšit počet těch vlaků, protože najednou tam budou v uvozovkách místo dvou kolejí, které spojí třeba Prahu s Ústím nad Labem 4. To znamená, že těch vlaků tam bude moci jezdit víc a ta obsluha té železnice bude tedy kvalitnější, protože
ty vlaky budou jít častěji. Obdobně jako se to stalo na těch jiných tratích, kde vlastně ta železnice se už dnes stala vlastně rychlejší než auto, to je ta relace Praha-Ostrava, kde vlastně dneska každých 20 minut tam jezdí vlaky, které ani nejsou placeny ze státního rozpočtu, ale jsou to vlastně dopravci, které tam myslí na komerční riziko a jen si vydělávají těmi cestujícími, co tam jezdí. Což mě připomnělo ještě jednu důležitou věc, co jsem tady neřekl, a to je cena. Spoustu lidí si myslí, že ta vysokorychlostní vlak bude stát stejně jako letadlo. Není tomu tak, když se vlastně počítají ty náklady, počítalo to několik týmů, ministerstvo počítalo nějaký různý spolky, spoustu soukromí dopravci a všichni se shodli na nějakém číslu, že ty náklady na toho přepraveného cestující jsou asi koruna na kilometr. Že to pak v podstatě to je to reální jízdní, který by mohl být účtován za to využívání na těch vysokorychlostních vlaků. Což je v podstatě stejně jako na konvenční síti. Děkujeme. Poslední dotaz. Jaké jsou termíny projekční přípravy? Já vás poprosím, abyste když tak říkali minimálně své jméno nebo jakou Tak co se týče těch termínů přípravy, tak jednak tady existuje to nařízení 1315 roku 2013 Evropského parlamentu a Rady, které teda ten první úsek, který první úsek datuje do toho roku 2030, to je ten úsek Praha-Lovosice. Nicméně, kdybych měl být optimistou, já si nemyslím, že se to úplně do téhle té doby stihne otevřít, ale myslím si, že... Jo. A teď se dostávám takovým posledním úzkem, že vlastně od toho data, kdy to chceme, vlastně z pozice odvíjí ta projekční příprava a ta projekční příprava vlastně začala. Ta začala, jednak to byly ty obrázky, které se nám tady ukazovaly, to jsou nějaké ty územně technické studie a teď probíhá studie proveditelnosti, která by měla určit, kudy ta vysokorychlostní trať bude. Kudy ta rychlostní trať povede, jak budou vypadat ty nádraží, kde budou tunely a tak dále. A jakmile bude tahleta studie proveditelnosti schválena ministerstvem dopravy, tak vlastně bude moct být zahájeno to kolečko změn, aktualizace zásad územního rozvoje, změny územního plánu, což se začne pracovat na dokumentaci územního rozhodnutí a pak vlastně ten proces územního rozhodnutí starého povolení stavba. Děkuji, Nikola. Otázka to vyhodnocení těch variant, jestli je to v řádu. Já si myslím, že to je v řádu let, myslím, že 5 let je moc, myslím, že tak jako 2-3 roky, ale nejsem toho zdroje, kde nevím, jak, vím, že teď vlastně před nějakým 3-4 rokem se, před půl rokem se rozběhly přípravy nebo práce na té studii proveditelnosti, teď by měly být už první nějaké výsledky, a takže vlastně v rámci po 2-3 let by už měli být ten výsledek. Samozřejmě možný, že se to může nějakým způsobem někde zaseknout, ale já pevně věřím, že se to povede, že se to povede postupovat dopředu. Tak já děkuji panu inženýru Lukáši Pitlovi. Dnešním večerem provázím, tak teď budu mít taky krátkou přednášku. Vlastně jedná se o můj diplomní projekt, který jsem zpracovávala na fakultě architektury a díky němu vlastně vyvstala ta potřeba vytvořit tento cyklus, protože vyvstaly určité problémy, které jsem nebyla schopná v rámci své profese sama za sebe nějakým způsobem řešit. Ve své diplomní práci jsem se zabývala tématem území Nového Města, což je území okolo připravovaného nádraží vysokorychlostní trati v místě dnešního Západu. A vlastně je to území mezi Spolchemií, Spolkem pro chemickou a hutní výrobu, a centrem a kampusem univerzity. Abychom se zorientovali, tak tady máme kampus univerzity, toto černé to je areál Spolchemie dnešní a to oranžové původní centrum města, respektive původní hradby. No a přímo mezi tady těmi třemi celky se nachází to moje území, kde vidíte, že má být tedy
nové nádraží vysokorychlostní trati. To řešené území má asi 42 hektarů a vlastně díky tomu, že bude do města zavedena vysokorychlostní trať, tak atraktivita a řekněme zájem o toto území rapidně vzroste. Protože samozřejmě vzrostou ceny pozemků budou rapidně stoupat a zejména těsně poblíž toho území v podstatě bude ta cena několikanásobná oproti současnému stavu. Takže v budoucnu se dá očekávat jakási velká kontroverze mezi těmito třemi celky, které si budou usurpovat to právo to území nějakým způsobem ovlivňovat. V současné době to území se vyznačuje tím, že je to vlastně takový obrovský dopravní uzel, je tam spousta historických nánosů, tady vidíme tělesa, železnice, mosty, tady si je v podstatě dálnice D8, mezi tím se krčí řeka Bílina. Další věc je, že tam byl obrovský necitlivý zásah v 80. letech, kdy byla probourána Panská ulice. A vlastně dneska určitě všichni Ústečáci znáte tenhle ten podchod. Což je podchod, za kterým já jsem vnímala takový jako konec toho Ústí a zatím už to byl jako konec světa pro mě. Přitom se nacházíme zhruba 100 metrů od Ústeckého divadla. Jsou tam obrovský problematické charaktery těch ulic, to je ulice Tovární, vidíme, že tady je zeď spolku, na druhé straně zeď skladu a v podstatě čtvrt, která se nalézá zatím, asi znáte čtvrt Předlic, což je dnešní nejproblematičtější ústecká vyloučená lokalita, je tímto vlastně odříznutá od toho města. Zároveň tady jsou, je to vlastně brownfield, což znamená, že to je neobhospodařované území, že to je území, které nemá plné využití, zároveň tam jsou majetkoprávní vztahy, například tato ulice, ulice u České besedy, v současnosti nepatří městu, město ji prodalo a samozřejmě pokud město nevlastní veřejný prostor, tak nastává ten problém, že se vám může stát, že prostě si někdo tu ulici zavře, jako se stalo například v tomto případě. V současnosti, v minulosti toto byla normální ulice, v současnosti slouží jako parkoviště soukromé. No a zároveň Ústí nad Labem bojuje s obrovským problémem brownfieldu. Téměř jednu čtvrtinu zastavené plochy města tvoří brownfieldy nebo území, která kolísají na hraně toho, že jsou nebo nejsou nebo byly brownfieldy. To město to neuvěřitelně ekonomicky vysiluje, protože musí tahat všechny ty sítě a linky autobusů a tak dál až za ty brownfieldy. A když se podíváte, tak ty brownfieldy leží v podstatě v té nížině podél Labe a podél Bíliny, což jsou vlastně jediné pěšky dostupné území v tom městě. A vlastně dochází k tomu, že to centrum toho města tím výrazně trpí, protože vlastně kamkoliv chcete jít, tak musíte jít relativně hodně do kopce. No a jak už jsem ukazovala v úvodu, to město prošlo razantními změnami během minulého století. Několikrát rapidně změnilo svůj obraz, řekněme to, jak ho vnímají lidé zvenku. A vlastně v dnešní době vyvstává ta otázka, čím má to Ústí nad Labem být. Jak se má profilovat? Co bude ta jeho budoucnost a co bude ta jeho budoucí vize? Není to proces, který by byl nějakým způsobem ojedinělý. Města, která byla v krizi a která tou krizí úspěšně byla schopná projít, existují. Je to třeba ve Francii. Ten proces se nazývá deindustrializace a vlastně ten princip je takový, že máte město, které je založeno na průmyslu a ten průmysl začne pomalu zkomírat. Podniky zavírají nebo jsou v krizi a s nimi je v krizi i to město. A potom to město musí hledat, čím se stane. Například Nantes postavilo celou tu image na tom, že se tam narodilo Jules Verne a že to bude město kultury a studentů a tak dále. Vidíte, jak tady dokážou využít ty staré haly. Dalším příkladem je třeba Ostrava, kde kromě toho, že tam probíhá jakási reindustrializace, což znamená zavádění nových odvětví průmyslu, tak například z této ocelárny se dneska stalo vlastně kulturní centrum a probíhá tam festival Ostrava. Nebo podobný příklad, toto by mohla být reference pro naše jezero Miladu. Tohle je festival Melt v Dessau v Německu, kde vlastně zůstaly i ty bývalé těžební stroje a my tam pořádají obrovský festival vlastně na tom jezeru. Ale zpátky k tomu mému návrhu a k tomu Ústí nad Labem. V podstatě ta konstelace je velmi komplikovaná. Já tomu říkám nějaké špunty a potenciály. Špunty jsou jednoznačně ty, řekněme, masivy těch kopců, které tady zabíhají až k tomu centru a které výrazně ovlivňují to, kam se dostanete pěšky.
A další věc jsou ty velké chemické podniky, které bezesporu tomu městu dali svým způsobem život, ale na druhou stranu výrazně ovlivňují to, jakým způsobem se chovají ty čtvrti za nimi. No a pak tady máme ty dvě růžové věci, a to je na kampus univerzity, a jednak je to tedy to nové nádraží. A vlastně to moje území se nachází mezi těmito dvěma, řekněme, potenciály. Z nich jeden je tedy ta vysokorychlostní trať, to už pozval Lukáš a to asi nebudu moc opakovat. Tak a teď, když se podíváte na schéma toho konceptu té práce, tak já vlastně pracuju s tím, že to území se stane výsostně lukrativní a žádanou lokalitou. Řekněme, vzhledem k tomu, že se nachází v tak těsné blízkosti toho nového nádraží. A vlastně předpokládám, že tím směrem se může jednak rozpínat centrum, že jednak může proběhnout nějaká postupná transformace toho areálu dnešní Spolchemie, a to buď řekněme na nějaké modernější technologie, anebo na něco, co dokáže zužitkovat vlastně potenciál toho území, který bude obrovský. Ten proces samozřejmě musí být dobře naplánovaný, proběhne v určitých fázích. Nejdřív musí dojít k vyjasnění toho, což tady vlastně teď tak trochu děláme, toho, co s tím územím vlastně to město chce dělat, jakým způsobem se chce profilovat, co tam, co, jako jestli vůbec o to má zájem. To je jedna věc. Další věc, první fáze aktivizace nebo injektáž. Je potřeba tam dostat lidi, začít dělat to, co se dá dělat. Samozřejmě musí probíhat dekontaminace, případné, které tam jsou a tak dále. Ve druhé fázi přichází tedy obrovský impuls a tím je to nové nádraží zhruba v roce 2030. A vlastně tím tady mám nějaké dva obrovské energetické zdroje. Jedním z nich je kampus univerzitní a druhým z nich je tedy to nové nádraží. Mezitím vzniká jakési pnutí a já navrhuji prověřit variantu vlastně v té diplomní práci, kdy z tohoto území by se stal vědecko-technologický park. Samozřejmě ten vědecko-technologický park zužitkovává jednak přístupnost k tomu nádraží a dává tam nové pracovní příležitosti a jednak může tam být jakýsi klaster, kde kromě výzkumu a vědy a té výuky, tam bude rovnou probíhat výroba přímo v místě, kde je to vlastně vymýšleno. Čím se zvyšuje konkurenceschopnost toho města. No a samozřejmě potom toto může být jakýsi zářivý bod, které řekněme transformaci těch brownfieldů, které jsou v tom pásu podle té bíleny. Takhle nějak může vypadat struktura, kterou já jsem nakonec navrhla. Toto je tedy nádraží. Nádraží, které se chová velmi městsky. Je to v podstatě městský blok, který okolo sebe navazuje jakési intenzivní město. Představte si mix, že tam jsou administrativa, jsou tam služby, máte tam obchody, máte tady významná veřejná prostranství, které mi propojují vlastně tu řeku Bílinu s tím městem. Takže to je jeden okresek toho nádraží. Dále to znovu uzavření, nebo řekněme zúžení té ulice Panská, která se stává normální ulicí. A dále to tady ten, řekněme, vědecko-technologický park, samozřejmě s nějakým hlavním veřejným prostranstvím a s návazností na kampus. To nové nádraží se má tedy chovat jako nějaký komplexní dopravní hub. Má tam být samozřejmě předpokladem toho, že máte vysokorychlostní tratě i to, že dokážete z té trati velmi efektivním způsobem nasednout na městskou hromadnou dopravu do auta nebo tak dále a dostat se, kam potřebujete, co nejrychleji. Jakmile to nádraží bude s městem špatně spojeno nebo budete ztrácet čas dojíždkou do toho centra, tak to ztrácí na významu a nemusíme to vůbec dělat. Čímž to chci říct, že vlastně to, že všechny ty druhy té dopravy jsou spojeny do jednoho místa, je v podstatě základem takového fungujícího současného nádraží. Pardon, přeskočila. Tak, toto je tedy předprostor toho nádraží. Možná znáte tyto domy, tady vzadu máme správní budovu spolku a starou správní budovu spolku. V podstatě jedná se o živé město, jedná se o klasickou ulici, klasické náměstí, kde mám tady normálně vstup do nádraží a nechová se to jako nějaká uzavřená budova. Co se týká struktury toho nového města, tak samozřejmě tady vidíte mírové náměstí, lidické náměstí. Já vlastně doplňuji další hlavní veřejná prostranství,
a série nějakých, řekněme, lokálních center nebo zaměřených náměstí. No a potom tady v tom místě, možná to znáte, možná ne, já jsem byla překvapená, když jsem to našla v Ústí, přestože jsem Ústečák. Toto jsou dělnické domy, které dneska jsou v takovém stavu a v podstatě to je místo, kterému stačí opravdu málo a stačilo by, řekněme, ty domy opravit, předláždit to, tady udělat prostě pěknou náplavku Písčího potoka a vysadit nové stromy. A získali bychom takto kvalitní prostor, kde může sít třeba rozšíření městské knihovny nebo cokoliv jiného. Dalším zákrokem je tedy ta ulice Panská, která dneska vypadá takto. Chová se jako nějaká ulice v podstatě na kraji města, někde na periferii. Přitom tady možná ještě vykukuje někde naše městské divadlo. Pro mě je to šance, jak vlastně v té ulici dát ten význam, který mít má, což znamená, propojuje nádraží s kampusem, propojuje ho nějakým městským způsobem, stává se z ní městský bulvár, kde jsou normální obchody, normální domy a tak dále. Potom dalším tématem je tedy ta transformace. Já jsem provedla nějakou základní ekonomickou úvahu nad tím, co vlastně dokáže splatit ten, nebo co dokáže využít ten potenciál, který to místo má. To místo má, bude mít neuvěřitelnou hodnotu, samozřejmě jsou tam potřeba vysoké sumy peněz na nějakou dekontaminaci a tak dál, ale myslím si, že vědecko-technologický park anebo nějaká, řekněme, kreativně městská transformace dokáže toto nějakým způsobem splácet. A vlastně je to jenom takový nápad, jako, jakým směrem se vydat. Tohle je tedy vlastně v místě toho hlavního náměstí, toho nového města. A je to nějaká budova, která stojí na pomezí toho normálního města, toho obytného města a na pomezí toho vědecko-technologického parku. Tohle konkrétně je nějaký jako showroom prostě těch technologií, co se tam vyrábí, aby se nějakým způsobem propojovala ta veřejnost s tím, co se v tom městě jakoby děje. A další je ta kreativně městská transformace, kde vlastně využívám těch hal, které tam jsou, na nějaké kreativní dílny, festivaly, umělecké zásahy a tak dále. No a v neposlední řadě tady je nějaká důležitá vlastně vodní síť v tom Ústí nad Labem, která dnes je tak trošku popřená. Prostě schválně, já bych jenom se ráda zeptala, kdo z vás byl někdy u Bíliny, u řeky Bíliny, jakože reálně si k ní šel třeba setnout. No. Tak je, vlastně, když jsme tady nedávno pracovali s dětmi, tak oni ani netušili, že ta řeka existuje. A je to strašná škoda, protože vlastně 4 kilometry od toho nového nádraží se nalézá ještě na jezero Milada. A představte si, že vy vylezete z toho nádraží a v podstatě za 4 kilometry jste pěšky nebo na kole té Milady. Je to obrovský potenciál, který je škoda nevyužít. A další věc je Klíčský potok. Ústí nad Labem má obrovské množství potoků, které jsou ve většině zatrubněny. A ten Klíčský potok dokáže vytvořit jakousi intimní, menší cestu, která vlastně je mnohem příjemnější, než třeba chodit tím městem samotným. Tohle je Klíčský potok dnes, blízko těch dělnických domů, kterou jsem ukazovala. A takhle by to zase mohlo vypadat. Zase tady stačí hrozně málo, stačí nějaká minimální úprava těch břehů. Stačí prostě normálně. A tohle to je dneska vlastně, když vylezete tím podchodem, co je na západním nádraží, tak se dostanete k Bílině. A vlastně v budoucnu to bude zadní prostor, vlastně zadní předprostor toho nového nádraží a dá se očekávat, že tam může vzniknout nějaká pěkná městská náplavka, která vlastně dovede ty lidi k té řece a potenciálně dál k tomu jezeru Milada. Já vám děkuji za pozornost, určitě jsem v postu věcí zapomněla, ale to nevím. Teď vás poprosím o 3 dotazy. Ano. Robert Brzkovič, Ústí nad Labem. Jak je vysoký procento
že to nádraží na západě bude v roce 2030 stát a já se toho dožiju. Já vám děkuji za dotaz, to není tak úplně otázka na mě. Já v podstatě pracuji se studií SUDOP, která se mi dostala do rukou ve chvíli, kdy jsem tu práci začala zpracovávat, ve které oni vlastně tvrdili, jak říkal už Luka, že jsme se zavázali jako vláda, že to nádraží bude. Ale to je spíš otázka na Lukáše, tak možná... Jde na Ukrajinčova, já tam v těch místech na tím západním nádražím bydlím, nebo teda bydlíme tam celá rodina. A strašně mě fascinuje. A ten váš projekt, nicméně jsem zažila takových situací tady, kdy se kreslila, kdy po různých dílnách studentských se tam kreslil ten prostor a mám z toho velikánskou radost. Já jsem jenom chtěla určitě, jsou tady lidi, kteří jsou povolanější než já, k tomu historickému. Ten Krýský potok historicky vedl přes náměstí nebo v oblasti náměstí. Tohle to je umělý koryto, to, co tam je. A v oblasti toho zákrutu té Bíliny je několik vyústění původních potoků, na kterých byly mlýny. To by si možná taky, já nevím, jaká je možnost, protože jsem z úplně jiného oboru. To je jedna věc. Druhá věc je, že to, tady to napojení, ale to jsem asi měla směrovat na pana Titla, že to napojení tady se uvažuje z té strany Podkrušnohorský, ale že to napojení na tu trať by mělo být i z té strany Litoměřice od Českolipska. Jestli tam je možná nějaká, ale to je taková techničtější otázka. A třetí věc, ty projekty, nebo ty objekty, které se tam ukazovala, ta soukromá ulice, to je všichni tady vědí, nechci říct to jméno, komu to patří a tam je prostě šílená situace, že to minulý vedení města prodalo. Chátrá to tam řízeně, tam jsou řízeně prostě sundované tašky z těch střech a řízeně to tam chátrá, ale strašně se mi líbí, že se tady objevuje takovou za toho prostoru, protože jim denně procházíme a projíždíme. Děkuju. Já vám děkuju. Já se omlouvám, že asi nebudu schopná reagovat na spoustu věcí, na které jste se ptala nebo co jste zmiňovala, protože nejsem úplně povolená se k tomu vyjadřovat. Já bych ráda zareagovala na tu poslední část zejména, a to je, že jsou města, která se velmi aktivně zabývají rozvojem okolo plánované vysokorychlostní trati, respektive plánovaných nádraží, jako například Brno a tak dále. A Ústí nad Labem zatím dělá, že ten plán v podstatě neexistuje a mně vlastně přišlo hrozně škoda toho nevyužít a nedělat to jako ten projekt aspoň na té akademické půdě, takže jsem ráda, že jste ráda. To je poslední dotaz, ano. Já ani ne tak dotaz, ale mně se moc líbí, jak jste při tom svém řešení urbanistickém se opřeli o jakýsi pevný bod těžiště právě tu stanici zamýšlenou, tu vizi vysokorychlostní tratě. Jak říkáte, jinde ve městech už se to připravuje nějak. Já tomu tleskám, jestli to líbí. No. Je to logický takový, dobrý. A mý jméno je Losko. Děkuju. Já vám děkuju. Abych teď pozvala posledního přednášejícího, kterým je pan inženýr architekt Jan Harciník. Pan inženýr architekt Jan Harciník, architekt a urbanista, kancelář veřejného prostoru i pro Praha, což je Institut plánování a rozvoje hlavního města Prahy. Já to předávám slovo. Super. Já děkuju za pozvání a možnost tady něco ukázat, ale musím říct, že pro mě to bude teďka strašně těžký cokoliv ukazovat a cokoliv říkat, protože jednak ta výpomínka, ten projekt byl naprosto skvělý. A jednak už jste většinou těch věcí, které jsem chtěl říkat, řekl. Já vám aspoň ukážu obrázky. Já teda mimo to, že pracuji na IPRu, tak jsem tady Ústečan a proto se mojí takovou snahou je propojovat vlastně nějaký, řekněme, know-how IPRu vlastně s Ústím nad Labem. Částečně se to daří, částečně ne.
Já jsem se v podstatě na začátku, nebo často se ptám kamarádů známých, jak ústeckých, tak pražských a mimo pražských a tak podobně, co vlastně si myslí o Ústí nad Labem, jak ho znají. A v podstatě převažuje taková jednotná odpověď, kterou je, že je to vlastně takové ošklivé město v hrozně krásné krajině. A to je něco, co vlastně já jako Ústečan s tím moc nesouhlasím, ale musím tomu často dávat za pravdu. A to, že je to v krásné krajině, na tom se asi všichni shodneme, to je opravdu jeho obrovská přednost. A to, že je to vlastně trošku ošklivý město, to je vlastně taky pravda, protože se o to město dlouhodobě nikdo nestará. A to vlastně docela důsledně. Tady to je obrázek vlastně současnej, teďka vyfocenej Masaryčka, hlavní městská třída Ústí nad Labem, krajského města v roce 2017. Tohle je obrázek z toho samého místa vlastně v době, kdy se ještě o město starali. V podstatě před druhou světovou válkou, asi tak možná naposled. Já bych chtěl říct vlastně, že je hrozně, nebo aspoň z mý profese jako člena nějaký kanceláře veřejného prostoru, která se vlastně o kvalitu veřejného prostoru v Praze stará nějaký už čas, tak vnímám jako strašně důležitý to, jaká je architektonická kvalita vlastně, nejenom budov v tom městě, protože to je vlastně to, co nás v tom městě baví, proč tam rádi vlastně chodíme po ulicích, co vlastně to město dělá krásným, ale taky kvalita těch veřejných prostranství, jejich užitnost a to, jestli jsou třeba bezpečné, jestli je tam stín, jestli se tam prostě dá nějak pohybovat. A musím říct, že Ústí předválečný bylo úplně skvělým, unikátním místem v životu. Vlastně tehdy se mu, asi to všichni znáte, dokonce přezdívalo Malá Paříž. To byla opravdu jako výstavní veřejný prostor, výstavní město v Evropě, bych skoro řekl. To, že je to město, které bylo založené na železnici, na průmyslu, zasazený vlastně mezi velmi strmý svahy zařízlý do Labského údolí, to už vlastně řekli oba se moji předřečníci, že se vlastně rozvíjelo podél nějakých os daných jak urbanismem, tak ale i tou krajinou. Co mně přijde ale úplně jako vlastně zásadní je to, jakým způsobem vlastně tím městem prochází krajina dovnitř, a to v podobě parků, kterých si myslím, že je dost, ale jsou naprosto zanedbané. Ale i těch potoků již zmiňovaných a jako naprosto unikátní vnímám právě ten zelený klín vlastně vstupující do města od jezera Milada, který je obrovským potenciálem města. A pak je to i spousta různých návrší a kopců, vlastně, který vstupují do toho města, jako je Střížovický vrch, Centrální park a další. Takže ta krajina vlastně není jenom okolo, ale i uvnitř, akorát je potřeba jí trošičku probudit. To, že tedy po druhé světové válce město utrpělo vlastně velké škody odchodem obyvatel, je hodně znát, a je to hodně znát i fyzicky v tom městě, nejenom v sociální struktuře obyvatel, ale taky i v tom prostoru. Tady to je prostě něco, co mi přijde úplně neuvěřitelný a šílený. Že jsme si dokázali prostě od roku 1945 až do roku 2017 zbourat vlastně většinu budov a pořád v tom pokračuje. A je to vlastně způsobený tím, že
že většina těch, kteří vlastně o tom nějakým způsobem mají možnost rozhodovat nebo rozhodovali kdysi, vlastně k tomu městu nemají vůbec žádný vztah a nebo si ho aspoň velmi, velmi těžce hledají. To, že se toho tolik zbouralo, je ale možný jako vnímat jako obrovský potenciál. V podstatě, který město v Evropě nebo v Čechách má možnost postavit ve svém centru kvalitní nové budovy, ať už veřejné nebo soukromé. A musím říct, že když jsem o tom přemýšlel, co se vlastně ve městě od revoluce postavilo, tak velmi jako velmi takový velký boom, mám pocit, že nastal prostě v 90. letech, kdy tady bylo nějaký progresivní vedení města a vlastně nějaká nálada vlastně to město nějakým způsobem dala dohromady. A postavilo se tady několik zajímavých budov, most a tak dále. Vlastně v novém tisíciletí se pokračovalo dostavbou náměstí, jak budovou zdaru, tak vlastně dalšími budovami. Tam koukám, že mi vypadl popisek, to prostřední jsou tři domy vlastně na nároží od architekta Pavla Černohouze. A když vlastně přemýšlím, co se děje dnes, tak dneska jediný, kdo vlastně nějakým způsobem investuje do kvality města, je univerzita, což je skvělý. Dokonce, co mi přijde ještě o to skvělejší, je, že univerzita vlastně v posledních několika letech uspořádala jednu z nejlepších architektonických soutěží v České republice právě na dostavbu pavilonu A, kterou vyhrál vlastně jeden z nejlepších ateliérů Petra Pelčáka. Ten boom, já si myslím, že je spojený s tím právě, že nejenom, že v těch 90. letech měl někdo energii vlastně s tím městem něco dělat, ale také s tím, že vlastně tady fungoval nějaký celkem vážený odborný post hlavního architekta, který vlastně do tohle města přinášel tehdejší špičkový nebo i současný špičkový odborníky vlastně na urbanismus, městský rozvoj. A vlastně tehdy vytvořil jeden z nejlepších územních plánů, který vlastně do dneška nebyl překonán. Aspoň v oblasti mezi architekty se říká, že je to vlastně nejlepší územní plán, který byl zatím kdy v Čechách schválen. A v podstatě stal se i základem pro teďka nově vytvářený vlastně inovativní plán hlavního města Prahy. A ono to i pokračovalo, ono vlastně to mělo další fáze. Město mělo regulační plán, který zpracovával architekt Roman Koucký, který vlastně dbal na to, jaké budou ty ve městě budovy kvalitní, ale hlavně dbal na kvalitu veřejného prostoru mezi těma budovami. Když se podíváte, vlastně všechny ty ulice jsou dosazeny stromořením, všechno je tam vlastně celkem pečlivě naplánovaný. No a v podstatě jediné, co se, nebo to málo, co se zrealizovalo, je z toho veřejného prostoru je náměstí, ulice Revoluční, Lidické náměstí a Smetanovy sady. No a tím to vlastně skončilo. Neskončilo jenom to, tehdy vlastně město mělo, to bylo úplně neskutečně progresivní město, jako jediné v republice mělo v podstatě skoro 12 regulačních plánů, kterými byly pokryty vlastně podobně jako centrum vlastně zbytek města, což je něco, co do dneška vlastně žádný město nemá. No a ty byly šmahem vlastně v roce 2008 zrušeny a město vlastně jakoby prostě úplně přestalo se o svůj rozvoj nějakým způsobem zajímat. Všechny ty transformační nebo brownfieldy vlastně v centru a ty červené plochy, které vlastně mohly dál pokračovat v rozvoji, stejně jako ty stavby, o kterých jsem mluvil vlastně v tom centru, tak ty přestaly být zajímavé, protože vlastně se tehdy město rozhodlo investovat veškeré svoje celkem malé prostředky, nebo pro město hodně velké prostředky do rozvoje úplně mimo centrum, což samozřejmě způsobuje nejenom velké náklady,
ale také velké náklady provozní pro to město, protože třeba veřejná doprava se stává naprosto neefektivní, protože nikomu z těch vzdálených oblastí se nevyplatí prostě jezdit do města autobusem, protože autobus jezdí málo, je drahej, vždycky je pro mě výhodnější auto. No a samozřejmě to je vidět i v tom centru. Vlastně město nemá ani prostředky, ani čas, ani vlastně energii věnovat se těm veřejným prostranstvím v centru, natož některým budovám. A je to velmi, velmi špatný. A je to hodně vidět a propisuje se to i do nějaký sociální situace v tom městě. Myslím si, že cíl, který by bylo vhodné sledovat, je vytvořit prostě znova, jako tehdy v 90. letech, kvalitní tým, který se bude o město vlastně starat. Podobně jako vlastně to udělala Praha v roce 2013. Byla podobná situace, tehdy se vlastně primátor hlavního města Prahy rozhodl založit náš institut, který vlastně je poradním orgánem rady a vlastně zastává všechny důležité otázky vlastně rozvoje města a je vlastně odborným partnerem ve všech těchto klíčových věcech. Jenom většina z vás už ty obrázky viděla, tak já je prolítnu, co vlastně třeba naše kancelář dělá a jakým způsobem to je velmi rychle vidět vlastně ve městě. Důležitý je, že město se rozhodlo, že veškeré investice, které bude vlastně provádět, musí být nejdřív zkresleny vlastně jako architektonický koncept a musí vlastně splňovat kvalitu, kterou si vlastně město schválilo ve svém manuálu veřejných prostranství. My tedy vytváříme vlastně tyhle ty koncepční studie, které jsou důsledně vlastně projednávány s veřejností a mají různé dopady, vlastně, které jsou různým způsobem viditelné ve městě. Buď jsou to krátkodobé, prostě, že dopravní podnik nestrká sloupy, kam se jim zrovna chce, anebo prostě dlouhodobé vize, třeba v případě této ulice, kde se chystá investice do vodovodů, kanalizace a opravy tramvajové tratě. A když už město do toho investuje vlastně takové velké prostředky, tak se nějakým způsobem i odvděčí těm lidem, kteří v té ulici bydlí a vytvoří jim lepší prostředí. Příklady z jiných měst, vlastně jakým způsobem k těm svým svěřeným věcem přistupují, už Jitka vlastně zmiňovala. Já myslím, že Ostrava je pro naše město velmi dobrým příkladem, kdy vlastně oni se rozhodli, že to svoje industriální dědictví budou postupně vlastně opravovat a budou z toho těžit. A nejenom kulturně a turisticky, jako byl ten první obrázek, ale i vlastně pro obyvatele, kdy třeba tato hala slouží jako zázemí pro takový coworking a i skejťáky a různý basketáky, který vlastně v tom mají nějaký haly nebo prostory. Evropské města asi všichni známe, tam jsou to dlouhodobí několika desetiletí vlastně trvající pečlivé vlastně snahy nebo výsledky práce architektů, urbanistů, designérů, který vlastně to město udržují. No a mě v tom našem, tady v tom našem městě vlastně překvapuje, jak nejenom ta míra toho té neudržby ve městě, ale i ta obrovskost vlastně těch jednotlivých zanedbaných ploch nebo vlastně velikost ploch, které jsou vlastně v centru nebo v nejbližším okolí centra města. Tohle je třeba ten Klín připoj, který vlastně vede k jezeru Milada, který vlastně
je takovým velkým překladištěm nákladní dopravy železniční. Tam vidíte ty vagony uhlí, které tam vlastně stojí. A jsme přitom jako 250 metrů nebo kolik od náměstí. To, že to bude velký úkol pro nejenom město, ale pro všechny vlastně vytvořit v tomhletom místě nějaký pozitivní místo, nebo prostě jak dobře z tohohle toho prostoru vyčerpat co nejvíc, to je jasný. Když se podíváme na tu rozlezlost a na tu návaznost nebo přetrhanou v podstatě návaznost na to centrum. A já bych chtěl říct, že vlastně je to velký úkol hlavně pro město se k tomu nějakým způsobem čelem postavit, dělat všechno pro to, aby ti, co vlastně tu trať připravují, projektují, aby ji projektovali tak, jak chce město, podle toho, co město chce, jak si představuje to okolí, protože taky se nám může stát, že nám to třeba zamezí nějakému rozvoji, pokud se o to nebudeme starat. Příkladem je zmíněné Brno, které vlastně vyhlásilo architektonickou soutěž mezinárodní na podobu právě toho nádraží. Tohle jsou vítězové nebo vítězný návrh, který vlastně to nádraží zpracovává. Takže vlastně ta samotná třeba i stavba toho nádraží je významnou veřejnou budovou, významnou veřejnou investicí. Mělo být vidět i na její kvalitě, protože aspoň třeba v zahraničí je běžné, že veškeré veřejné budovy jsou příkladem pro všechny soukromé investory, kdy veřejní investoři vlastně vypisují architektonické soutěže, aby našli ty nejlepší odpovědi na ty otázky, nejenom co se týče designu nebo vzhledu těch budov, ale toho, jakým způsobem vlastně ty budovy zapadají do města, jakým způsobem řeší vazby. A příkladem je třeba i práce Jitky na ten ústecký vlastně ústecký dopravní hub, že vlastně nejde o to řešit pouze jenom tu dopravní stránku nebo tento samotné nádraží, ale nutné řešit široké okolí a je to vlastně výsostně urbanistická vlastně úloha, kterou vlastně nikdo jiný než to město nemůže udělat nebo minimálně dobře zadat. Tohle je příklad stanice v Berlíně, to asi znáte všichni, skvělý bod, kde se potkávají všechny možné druhy dopravy. Příklad třeba minimalistický celkem stanice v Malmö, kde vlastně veškerá ta stanice je podzemí a nahoru vlastně vystupuje nějaké zastřešení. Já bych se ještě vrátil k té Bílině. Myslím si, že úplně skvělý příklad, kde zafungovala úplně minimální investice města do úplně maximálního rozvoje lokality. Je příklad Chemnitz, kde vlastně město se rozhodlo zase vyhlásit soutěž architektonickou, jakým způsobem oživit takovou podobnou část, jako jsou Předlice, kterými protéká taková podobná řeka jako řeka Bílina. A tohle je v podstatě výsledek. Bylo to úplně jednoduché, vlastně úplně jednoduchá krajinářská úprava břehů, zpřístupnění těch břehů a vytvoření takové cyklostezky, která z těch polorozpadlých budov, které tam jsou vidět v pozadí, vlastně vytvořila jako obrovskou novou příležitost pro investory, který vlastně tam začínají přicházet a oživovat tu čtvrť právě proto, že tam začínají jezdit lidi na kole, na bruslích a vlastně celý to začalo jednou malou kavárnou v jednom rozpadlém prostě baráku. Těch příkladů je mnoho, jakým způsobem se k tomu dá postavit za různý peníze, tohle třeba příklad z Berlína, park, který město oživilo prostě původní kolejiště, který už nevyužívalo
Město se pyšní tím, že je to stálo pouze 10 euro na metr čtvereční, což je strašně málo, ale je to strašně dobře využívaný park na různé aktivity. A pak samozřejmě existuje různý nebo velké množství příkladů těch, kdy třeba ty plochy umí fungovat i v souvislosti s tou železnicí, třeba ještě fungující. Já myslím, že teda chtěl bych to shrnout tak, že město čekají obrovské úkoly, nejenom na té vrtce, ale na spoustě dalších úkolů a otázek. A já bych vlastně chtěl trošku jako otevřít takový téma, jestli vlastně město pro to dělá všechno a jestli pro to všechno bude dělat. My jsme tady vlastně došli k takovému názoru, že zatím ne, a snažíme se na to nějakým způsobem upozorňovat jako vlastně skupina místních architektů, kterou jsme po dlouhodobé vlastně nečinnosti města se rozhodli ustavit a nějakým způsobem bojovat za to, aby město začalo vlastně tyhle ty otázky zodpovědně řešit. Tím bych vám chtěl poděkovat za pozornost, to je všechno. A pokud máte teda nějaké otázky, tak... Já děkuji Honzovi Hrcníkovi za přednášku a následují tedy tři dotazy z obecenstva. Robert Berskovič, Kustinele po třetí. Mluvil jsem tady o bourání po roce 1945. Které budovy, které se chystají zbourat, tři, kdybyste řekl, by se rozhodně bourat neměly, a tři budovy, které by se, nebo celky, které by se naopak bourat Ústí nad Labem měly. Podle vašeho odborného názoru. Děkuju. To se obávám, že vám asi nedokážu odpovědět na tohle, protože já myslím, že jednak v tuhle chvíli dochází asi k bourání budov, které jsou dlouhodobě buď cíleně, anebo jakýmkoliv jiným způsobem zanedbávány. Takže posledním vlastně takovým nešťastným asi zbouráním, kterým prostě musel dojít, byl ten blok domů vlastně v areálu UJEPu, pokud vím, ale co by se mělo podle mě zbourat, já myslím, že město není v situaci, kdyby si jako mohlo dovolit cokoliv bourat. Město naopak podle mě tady musí konečně něco postavit. Děkujeme. Ano, tam je to. Reakce jenom, vy jste řekl, že bourání, ke kterému muselo dojít, byl ten blok UJEPu. Já, jestli jsem době nerozuměl, jenom, že proč by k němu muselo bylo dojít. Tak já to považuji strašnou chybu teda. Já s váma souhlasím, no. Taky to považuji za chybu a je to ale, jak jsem už říkal vlastně předtím, zase jako otázka vlastně jako té dlouhodobé údržby a správy vlastně těch budov, která prostě na spoustě míst ve městě pokulhává. To, že k tomu nemuselo možná dojít, to si třeba myslím taky, no. Ale tak děkujeme. Ještě poslední dotaz. Ano. Dobrý den, Jiří Urban. Já bych se chtěl zeptat. Koncepce města by měla zpřístupnit vlastně i krajní oblasti, taky Větruž, anebo Valašské oblasti, centra. Takže by se tam mohli dělat i stromy a vlastně nějaký zábavní parky pro děti, že by vlastně se to město uživilo. A tím pádem vlastně i oblasti byliny, že by se to muselo zabezpečit proti povodní, aby vlastně se byla zvýšená voda, že by tam mohli bezpečně procházet.
Jak si to staví architekti? V podstatě nevím, protože oni se vlastně o to žádní architekti moc nezabývají tady, ale co k tomu Vaňovu, tam s vám, myslím si, že tam je třeba obrovský deficit toho propojení, že vlastně tam do dneška celkem dobře funguje ta zelená stopa vlastně těch takových dílčích parků vlastně podél břehu řeky, vlastně v tom od železničního mostu třeba až po Stymadla. A zase je to takový příklad jako malý krátkodobý investice, která by tomu mohla jako hodně pomoct. A co se týče těch povodní, já mám pocit, že ono je to takový zaklínadlo trošku tady v Ústí. A že třeba některé ty investice do té protipovodňové ochrany bych skoro řekl, že jako převyšujou ten samotný efekt. Jo. Například ta, a teď nemyslím samozřejmě ty ochrany těch území, které jsou obydlené jako Střekov nebo centrum města, ale myslím třeba úpravy nebo investice do té protipovodňové vany vlastně podél břehu řeky pod Benešovým mostem, která tam je vlastně v podstatě odřezává to město vlastně od řeky v tom svém nejzajímavějším místě a je tam vlastně jenom kvůli tomu, aby jednou za řekněme 5 let mohli prostě 4 dny jezdit auta, když jsou povodně. Druhým příkladem je třeba ta stavba trolejbusové trati v centru nebo takový tý točnej vlastně, která umístila spoustu sloupů vlastně do Panské ulice. Zase jenom vlastně kvůli obrovská investice města jenom kvůli několika dnům občas. Jo. Ale to je můj soukromý osobní jako názor prostě na tu věc. A u těch parků si myslím, že prostě park by povodeň měl nějakým způsobem zvládnout. Tak děkujeme Honzovi Harcínkovi za příspěvek a děkuji vám za dotazy. A teďka já postupně pozvu nám na pódium jednotlivé panelisty a začneme panelovou diskuzi. Takže já poprosím pana doktora Jaroslava Zuckersteina. Pan Jaroslav Zuckerstein je prorektor pro rozvoj Univerzity Jana Evangelisty Purkyně a dnes přijal naši výzvu, aby se zúčastnil na diskuze. Dalším diskutujícím je pan inženýr Jan Dlouhý. Pan inženýr Jan Dlouhý je výrobním ředitelem a členem představenstva Spolku pro chemickou a hutní výrobu. Dalším panelistou je pan Martin Hausenblas, MBA. Je členem zastupitelstva města, hnutí pro Ústí a ve svých vizích se zabývá i vysokorychlostní trati. A potom bych pozvala do naší diskuze oba přednášející, kteří sedí v publiku, to znamená inženýra Lukáše Pitla a pana inženýra architekta Jana Harcínka. Já bych jenom chtěla zmínit, že jsme též zvali vedoucí odboru dopravy, pana inženýra Dalibora Dařílka, vedoucího odboru strategického rozvoje pana inženýra Slava Slavého, vedoucí odbor investice a územního plánování paní inženýrku Evu Šartnerovou a za radu města jsme zvali pana Dubka a pana doktora Jiřího Madara. Tito zástupci vedení města se bohužel nezúčastní. Nicméně, bych se chtěla zeptat, je tady v publiku náhodou někdo z rady, že by se přidal k naší diskuzi? Tak děkuji moc. Tak
Na začátek diskuze jsme připravili otázky přímo pro naše tři panelisty, které jsme se rozhodli nejdřív zodpovědět a potom proběhne jakási diskuze a zodpovědět také vás. Takže nejdříve budou moje otázky směřovat na pana prorektora, pana doktora Jaroslava Cukrštajna. Já bych se vás chtěla zeptat, jak vnímá kampus území, se kterým přímo sousedí? Tím myslím území areálu spolku, území, řekněme, širšího centra Ústí nad Labem a tak dále. Jak vnímá svoji pozici ve městě, kam se chce kampus rozrůstat a jak pro kampus může být výhodné nové nádraží vysokorychlostní trati? Tak jestli můžeme začít nějak postupně, nebo jestli si chcete vzít slovo. Já vám děkuji za slovo a můžeme samozřejmě se zadívat postupně k jednotlivým otázkám. Takže první otázka zněla, jak vnímá kampus území, se kterým přímo sousedí? Tak když bych měl historicky se podívat zpátky, že mnohé autority univerzity samozřejmě nějakým způsobem preferovali tu možnost vystavit kampus v areálu bývalé nemocnice na takzvaném tady brownfieldu, tak mám pocit, že ten největší benefit bylo právě to napojení na město, to znamená blízkost toho centra města. A dá se říct, že v této chvíli chápeme jako univerzita polohu kampusu jako velmi strategickou a výhodnou a bereme ji jako jakousi organickou součást města. Samozřejmě na druhé straně je třeba respektovat ten fakt, že už budova pedagogické fakulty, která sousedila s bývalým areálem nemocnice, nahrává tomu, aby se jednalo o tzv. Rozšířený kampus. A musíme říct, že tato varianta nějakým způsobem si myslím, že vyhovuje jak univerzitě a vyhovuje i městu, i studentům, případně uchazečům o studiu, protože ta dostupnost z toho centra města je velmi dobrá. Dobře, děkuji. Další otázka je, jak vnímá univerzita svoji pozici ve městě? Máte pocit, že se dostatečně zapojujete do dění? Máte pocit, že vás město podporuje? Já bych z této pozice, protože jsem ve funkci pouze měsíc, a to, co všechno vím o univerzitě, o stavu města, tak samozřejmě ta spolupráce existuje, začíná být intenzivnější a rádi bychom podnikali všechny možné kroky k tomu, aby jsme skutečně byli součástí toho města, aby jsme se navzájem vycházeli vstříc a aby jsme nějakým způsobem pracovali i na společných projektech, které otevřou kampus městu a nějakým způsobem se stanou vyloženě součástí, že to se ten kampus stane vyloženě součástí toho města. Ať už je to otevření prostě nějakého městského kampusu, ať už je to nějakými aktivitami, které povedou k určitý spolupráce. Dobře, děkuji moc. A předposlední otázka je otázka, kam se chce kampus rozrůstat, respektive ta otázka je mířená na, řekněme, na to, jestli kampus chce se rozrůstat, co se týká počtu studentů, a popřípadě i na nějakou prostorovou stránku, jestli máte nějaké rezervy územní a tak dále, kde se můžete rozrůstat, nebo jestli to hodláte expandovat tam dál. V této chvíli je třeba si uvědomit, že za prvé kampus je samozřejmě omezen nějakými svými pozemky. Na druhé straně existuje nějaká vize, jak ten kampus budovat. A musím říct, že v této chvíli ten kampus má dostatečnou kapacitu pro to, aby nějakým způsobem, už to řeknu velmi zjednodušeně, postavil ty budovy, které má v plánu postavit. Ono je to totiž tak, že strategické reglementy a vůbec celá strategie, ať už ministerstva školství a potažmo vlády je taková, že v současné době se neplánuje, že by se nějakým způsobem stavěly nové kampusy, případně nějakým velkým extenzivním způsobem prostě to zázemí pro ty vysoké školy rostly. Spíš se plánuje to, že by se kampusy dostavovaly a ty budovy a investiční akce, které jsou v současné době nějakým způsobem naplánované, nasměny, tak aby se dostavili. My to chápeme tak, že v současné době v kampusu máme nějaké stavby plánované a máme tam ještě drobnou rezervu pro
případné investiční akce. A když bych měl zmínit nějaký ten extenzivní, kvantitativní rozvoj, tak v současné době dá se říct, že demografický vývoj moc vysokém školství nenahrává. Takže spíš bychom chtěli zapracovat na nějakém tom kvalitativním vývoji, což konec konců souvisí i s novým zákonem o vysokých školách a potažmo i teda s nějakým přesvědčením a strategií vedení univerzity. To je asi ten rozvoj konkurs. A poslední otázka, která se vztahuje k tomu dnešnímu tématu nového nádraží vysokorychlostní trati. Mě by zajímalo, jestli kampus cítí v tomto novém nádraží nějaký potenciál pro napojení, respektive aby se napojil nejenom na centrum, ale také na toto nádraží. V případě počítáte s tím nějak v rámci svého rozvoje? Já začnu trošičku z jiné strany. Já začnu s tím osobním pocitem. Z těch vizí a architektonických studií, které tady byly představeny, předneseny. Dokonce jsem i viděl nějakou architektonickou studii, která předpokládala dvě vlastně varianty umístění nádraží vysokorychlostní tratě. A musím říct, že samozřejmě myšlenka vysokorychlostní tratě v Ústí nad Labem se mi líbí. Když se na to podívám z pozice Univerzity Jana Evangelisty Purkyně, tak samozřejmě takováhle trať, která by nějakým způsobem byla dotčená, tak určitě bude přinášet spoustu nových příležitostí a možností, ať už směrem prostě k centru České republiky, případně dalším sídlům, ale i v oblasti té přeshraniční spolupráce. Takže to samozřejmě ano, ty příležitosti tam určitě jsou. Na druhou stranu, když budu přímý, tak v některých případech se i trošičku můžu obávat toho, že by něco takového mělo vliv na odliv lidských trhů. Případně, i v tom vašem případě, by se mohlo jednat i o odliv uchazečů o studium na Univerzitě Jana Evangelisty Purkyně. Ale to samozřejmě nějakým způsobem předbíhám a nemusí se tyto obavy potvrdit. Když už jsem řekl ty příležitosti, tak musím říct i pár řeká. To je v podstatě jeden z důvodů, nebo ten hlavní důvod, proč tady dneska sedíme, abychom diskutovali o tom, aby se tak v podstatě nestalo, jako co se má dělat, aby tato, vlastně, ten černý scénář nenastal. Tak samozřejmě, je to otázka toho, udělat to prostředí tady takové, aby ty studenti měli ten důvod sem přicházet, aby tady chtěli studovat. Mám ještě takový dotaz. Máte nějaký přehled o tom, jaké procento vašich studentů, kteří nejsou ústečtí studenti, jaké procento z nich tady třeba zůstává? Nebo aspoň nějaký pocit, co z toho máte? No, tak abych se přiznal, tak přesná čísla nemám. Ale dá se říct, že velké množství těch studentů, kteří tady studují, tak nevím, zůstávají. Dobře, já vám děkuji. Já taky děkuji za slovo. Slyšíte, že jaký to vlnění? Další panelistou je pan inženýr Jan Dlouhý, výrobní ředitel spolku pro chemickou a hutní výrobu. Pane inženýre, já bych se vás na začátek zeptala na jednoduchou otázku. Jestli spol chemie plánuje využít šance v blízkosti nového nádraží vysokorychlostní trati, popřípadě jak se k tomu váš spolek v zásadě obecně staví? Tak já si myslím, že ten pohled není úplně jednoznačný. Samozřejmě budu se dívat na to jako občan města nebo z pozice zaměstnavatele, který potřebuje se dostat zaměstnance, tak samozřejmě budeme vítat jakoukoliv příležitost posílit možnost té dopravy do centra města. Na druhé straně 25 let se zabývám logistikou, přepravou nebezpečných věcí a podobně.
a samozřejmě sídlím ve správném budově spolku těsně nad nádražím. A když vidím už dneska zatížení tohohle dopravního železničního uzlu, to dotáhlo, a představím si, že do tohohle velmi komplikovaného uzlu umístíme ještě další železniční koridor, který, a to víme zase z jiných projektů, které probíhají, například Chemo-Optimodal v rámci středoevropského regionu, tak v podstatě ano, Německo a ostatní evropské země budou tento projekt poměrně velmi podporovat, protože je zjevné, že ta síť těchto koridorů obchází celou Českou republiku a velmi komplikuje celou přepravu a zatěžuje ty koridory, které jdou v podstatě přes Norimberg a podobně. Takže samozřejmě se dá očekávat, že při první příležitosti tento koridor bude velmi zatížen prostě transitní přepravou, která půjde přes Českou republiku, tak jako je to u dálniční sítě v podstatě, kdy víc než 50% přeprav není určeno do České republiky, ale pouze Českou republikou prochází. Takže když si představím podle toho, co poběží středem města a na to bude nutno vyřešit nějakým způsobem, a jsme se tady bohužel dneska nedozvěděli z těch studií, jakým způsobem se na to napojí ty regionální tratě ve směru na most, na Děčín, zpátky na Lovosice, nebo ty zmíněnou Českou Lípu, Střechov a tak dále, tak z toho mám docela velké obavy a samozřejmě umocněno i o to, že tady v podstatě přesně v místě toho nádraží je zapustěná i vlečka ze spolku, kde teda denně je vytahováno 30-40 systém, tedy s chemikáliemi a podobně. Čili bez nějakého řešení, jak toto budeme dělat, to vidím jako velké riziko. A stejně tak to, že tedy takové množství přeprav bude v těsné blízkosti chemické továrny, samozřejmě vzbuzuje v nás obavy, ale samozřejmě je to otázka toho skutečného technického řešení v tom uzlu poměrně širokého údolí. To znamená, je otázka, kudy ta trať po komunistické části podle toho povede. Dobře, děkuji. Já jenom bych chtěla zmínit, pokud se nemýlím, když tak mě opravte, spolek je v podstatě podnik, který pracuje s těžkou chemií, který vyrábí těžkou chemii. Určitě. A také Potky je největším exportérem Ústeckého kraje, takže v podstatě z velké množství těch našich věcí odchází za hranice. Samozřejmě, dobře. Moje otázka směřuje k tomu, jestli má spolek nějaké plány do budoucna. A teď tím myslím to, že v podstatě technologie, kterou spolek provozuje, je poměrně dlouhodobě prověřená. Je to technologie, která je tady už, řekněme, je dlouho. Já si myslím, že tady není tak moc dlouho. Dobře. Že v podstatě téměř veškeré naše technologie v posledních, řeknu, 12-13 letech obnovili, investovali jsme kolem 5 miliard korun v podstatě do nových technologií. Naposled jsme otevřeli, bohužel v těsné blízkosti kampusu, novou membránovou elektrolýzu na výrobu žíravých kovů a chloru. A teď jsou to nejmodernější technologie, splňující všechny ekologické a bezpečnostní limity, tak samozřejmě pořád je to chemie a je potřeba se k tomu nějakým způsobem chovat. A asi není úplně žádoucí, aby objekty s vysokou koncentrací a nebo nějaké, jako je právě třeba nádraží nebo zmíněný kampus, byly v tak těsné blízkosti těchto technologií. Samozřejmě tomu nebrání, aby se rozvíjelo město tak, jak jste představoval, velkým v oblasti, to v podstatě samozřejmě možné je dělat z toho v podstatě jakékoliv užitné zóny, v podstatě parky a tak dále, to určitě ano, a spolek toto podporuje. To, co jediné nějakým způsobem vidím jako problematické, jsou ty objekty s vysokou koncentrací obyvatel. Samozřejmě, ale tím pádem v roce zhruba 2030 se dostáváme do situace, kdy tady máme nádraží, řekněme, evropského významu, nádraží, ve kterém stojí vysokorychlostní trať. A v těsné blízkosti tohoto nádraží máme podnik, který se zabývá těžkou chemií. To je moje otázka. Plánuje spolek nějaké významné transformace? Plánuje toto v podstatě zúžitkovat? Myslím tím, ten potenciál toho, že ceny těch pozemků půjdou neuvěřitelným způsobem nahoru, že vlastně nemyslíte si, že ten spolek z toho může nějakým způsobem profitovat? A plánujete, máte nějaký plán pro toto? Já se obávám, že já jsem tady vysvětlil tím, že jsme obnovili ty naše technologie a samozřejmě vlastníci budou mít zájem, aby ty technologie byly využity. A ty náklady na ty technologie, případně sanační práce, které již proběhly,
byly mnohem nákladnější, než může být cena těchto pozemků. To znamená, samozřejmě my jsme rádi uvolnili některé ty východní části pro další využití a tak dále, ale nicméně to, že by spolek měl v podstatě skončit nebo se významně omezit prostě v tom, aby prodal pozemky, by jim nedávalo příliš velký smysl. Děkuji moc. Já se jenom chci to technická poznámka, nemáte tam nějaký šum? Dobrý, děkuji. Můžeme používat jenom tvůj mikrofon? Já bych to technika. Jo, dobře, děkuji. Moje další otázka je následující. Já bych chtěla vědět, jakým způsobem chce váš podnik v budoucnu v podstatě koexistovat spolu s městem. Jak si představujete, že to město se vůči vám může vymezit, nebo jakým způsobem by se hodláte vymezovat vůči tomu městu? Představujete si, že Ústí nad Labem může nadále spolupracovat se Spolchemií jako s nějakým partnerem? Já si myslím, že spolek s městem Ústí nad Labem spolupracuje. Samozřejmě podle aktuální politické reprezentace se samozřejmě tato míra té spolupráce někdy mění. Byly doby, kdy statutární zástupce města byl členem představenstva nebo rozhodčí rady spolku, asi do toho mohlo co nejvíce ovlivňovat a podobně. Byly období, kdy ta spolupráce byla menší, ale vždycky ten spolek nějakým způsobem spolupracoval. A samozřejmě na tom nehodláme nic měnit, podílíme se na některých aktivitách města. Například jedna z velkých akcí, která je často zmiňována, to je ten Ústecký půlmaraton, který má jedno z nejlepších hodnocení, přivede každoročně do města Ústí poměrně velký počet závodníků a dalších návštěvníků, tak probíhá i atraktivní právě proto, že probíhá v Polkem jako průmyslovou zónou, takže určitě se tomu nebráníme. Stejně tak v oblasti územního rozvoje jsme připraveni s městem toto řešit. Na druhé straně samozřejmě potřeba říct, že jak už jsem zmínil, chceme tady dále existovat a je potřeba si nastavit nějaký směr, že ten směr rozvoje nemůže být stylem, že spolek jenom tady postupně vymizí. To znamená, jestli jedno město rozhodne například, že se chce rozvíjet ve směru na té východní části, kterou studie ve své studii zpracovávala, tak zároveň musí říct ano a spolek se může ale rozvíjet třeba západním směrem, nebo severním směrem, nebo jižním směrem, tam pokračovat a tam umisťovat ty nejbezpečnější technologie, které jsou v té výrobě potřeba. Čili nelze prostě to omezit ze všech stran. A to je, myslím, ta otázka, kterou by mělo město ve svém konceptu řešit. Děkuji. Já bych na toto navázala. Vy říkáte, že spolek by měl mít příležitost rozvíjet se jiným způsobem, pokud město ho bude chtít omezovat směrem z východu. A ten můj dotaz zní, v podstatě přichází pro vás v úvahu, aby byl podnik, aby se podnik transformoval na nějaké technologie, které jsou pro to město přijatelnější? Dovedete si představit, že se přeorientuje? No, samozřejmě možné je všechno, otázka zní, kdo to zaplatí. Vlastník, který, nebo vlastníci, kteří investovali ty prostředky, tak je chtějí vrátit. A ta představa samozřejmě přechod na nějaké technologie, které byste si představovala asi v tomto smyslu, že to bude zcela bezpečné, nebo ne bezpečné, ale jakkoliv nezatěžující město, by stálo obrovské prostředky a muselo by být většinou na co se to použije. Druhá věc je, že areál spolku tedy je zasanován, ale zasanován na úroveň, tedy, která odpovídá průmyslové zóny, to znamená pořád to zůstává průmyslovou zónou, ne oblast bydlení a tak dále. A stejně tak je to v ostatní půdy bývalé průmyslové závody tady v městě, které jsou v Brownfieldy a nebo v podstatě nevyužívané dál. Já vám děkuji. To bude malinko náročnější, já asi pošlu tady mikrofon panu Hazovosovi. Otázky na pana Hazovosovi.
vlastně jsem rozdělala do dvou takových částí, protože on zastává ve městě v podstatě více rolí. První série otázek vlastně je na Martina Hausenblase jakožto zastupitele města a člověka, který zastupuje město na této diskuzi. První otázka je, stojí město o to, aby nové nádraží v místě Západu bylo a usiluje o to aktivně? Dobrý večer. První, co bych chtěl říct, že považuji vysokorychlostní trať jako za jednu z nejdůležitějších rozvojových aktivit, která může tomuto městu přinést prosperitu a perspektivu. A když jsem byl na městě primátora, tak jsem s hrůzou zjistil, že preferovaná varianta je o nádraží uprostřed polí u Chabařovic a kypadlové autobusové dopravě v centra města. A tehdy jsem tedy, dámy promiňou, začal řvát a řekl jsem, že to takhle to přece nejde, že musíme prosadit to, aby bylo v centru města vysokorychlostní zastávka. A to se podařilo. Důvod, proč se to vlastně nikdy nepreferoval, byl ten, že se nikdy nesešlo město, kraj a ministerstvo dopravy. To byl ten důvod, protože ministerstvo dopravy prostě jelo mimo město, protože předpokládalo, že město nebude chtít mít zájem. Takže pak se velmi rychle během 14 dnů uzavřela dohoda, která definitivně zajistila to, že v centru města bude varianta nebo bude vysokorychlostní terminál. Tak. V současné době je potřeba říci, že bavíme se o vysokorychlostním terminálu. Teď je hra daleko jiná a důležitější ještě. My už tady máme jistotu, že tady budeme mít vysokorychlostní terminál. V tuto chvíli hrajeme o to, aby se centrem vysokorychlostních tratí v České republice nestalo hlavní nádraží Praha, ale letiště Václava Havla. Protože pokud dojde k tomu, že do centra vysokorychlostních tratí se umístí letiště Václava Havla, tak všechna krajská města získají přímé napojení na významné globální letiště. V zásadě ta realizace je taková, že z Ústí nad Labem pojedeme na letiště Václava Havla 20 minut. Pokud se toto stane, tak Ústí nad Labem naroste zhruba na 250 tisíc lidí, protože budeme mít naprosto strategickou polohu mezi Ústím, mezi Prahou a mezi Drážďany. V tomto směstu proběhla jednání na úrovni primátorů a v zásadě panuje tam shoda. Ta shoda je o představě centrum letiště Václava Havla, zastávka, a letiště Drážďany, zastávka. Tak, to je hra, která se teďka hraje. Pro nás naprosto zásadní význam. Chtěl bych jenom upozornit, že to by taky znamenalo, že letiště Václava Havla bude tunelovým připojeným 15-kilometrovým pod Prahou, připojeno do plánované zastávky Opera. To znamená, že by se vlastně v rámci Prahy vůbec nedotkla povrchu vysokorychlostní trať a tím pádem nekolidovala s těmi povrchovými tratěmi. A znamenalo by to, že z centra Prahy bychom se na letiště dostali za 10 minut, 4 páry v každou hodinu. Toto řešení je jistou dobou otlačované, ale v současné době v zásadě my jsme to vyhodnotili jako naprosto primární záležitost v tuto chvíli. Takže tolik asi k vysokorychlostní trati. Z čeho mám teďka trošku paniku, je, že toto vedení města jaksi se úplně jako neangažuje. Teďka tady jsou důležité otázky. Povede vysokorychlostní trati na úrovni současné sítě? Pokud ano, máme problém, protože sice teda už máme nové vyhybky a můžeme jít až 70 km v hodině přes ten kolejový svazek, což je teda výborné, ale znamená to, že na té cestě z Drážďan strávíme 4,5 minuty jenom jízdou na tady nádraží, což úplně by nebylo to pravé ořechové. Takže pravděpodobně ta nejlepší varianta bude, aby vysokorychlostní trať byla o úroveň výš a aby to nádraží bylo dvouúrovňové, v přízemí byla pomaloběžná trať a v prvním patře vysokorychlostní trať a aby na to pomaloběžné nádraží byly zavlečeny všechny vlečky, pardon, všechny směry, těch je pět. A zejména tedy jedna věc, která je podstatná k uvažování přesunu. Dneska ta pravobřežní trať, která vede na Děčín, tak dneska jede až na Střekovské nádraží. A my potřebujeme, aby byla přímo zavlečena do tohoto terminálu bez úvrati na Střekovském nádraží. A pokud se toto stane, tak budeme mít ucelenou příměstskou síť vlaků a budeme mít jedno jediné propojovací nádraží. To přinese neuvěřitelný rozvoj potenciál,
protože se také zbavíme prozatímního nádraží, které už tady máme 80 let, které v zásadě vytvořilo bariéru mezi městem a Labem, takže ta bariéra zmizí. A najednou budeme moct až k Vaně. A pokud začneme přemýšlet o tom, že bychom poslali dopravu pod městem pod zem, to znamená, že bychom u zahradnického podniku zaustili tunel, který povede 4 km pod centrem města a vynoří se jedním vyústěním právě u vysokorychlostního terminálu a poté poběží pod Bílinou až na dálniční přivaděč, tak potom v tom případě můžeme zbourat i tu ošklivou Vanu, vytvořit tady náplavku labskou, zvrátit zpátky u celého řadu budov na Labském nábřeží a vlastně volat opět tady Ústí nad Labem, nikoliv Ústí u Labe, což máme dneska. Já vám děkuju. Moje otázka směřovala na Martina Hausen, vlastně zastupitele města, ale možná to není rozdělitelné, takže děkuji vám moc. Já jsem se chtěla zeptat velice jednoduše. Teď se neptám konkrétně na váš názor, ale ptám se na to, co dělá město pro to, aby nějakým způsobem zužitkovalo to nádraží. Připravuje se na to v rámci nového územního plánu? Byl jsem účasten několika jednání k novému územnímu plánu. Jedno bylo velmi zajímavé. To jednání otevřelo několik rozvojových možností ve spojení s tímto terminálem. V zásadě velmi novátorská myšlenka, která mě úplně jako nadchla, ale nemám ani názor ještě úplně ucelený, je možnost prohloubení řečiště Bíliny a vytvoření de facto zálivu pro překladiště lodí, pokud by se tedy dělal jezd, což je mimo můj vliv, takže já nevím, jestli dělat bude nebo nebude. Pokud by se toto stalo, tak by to znamenalo, že bychom tam mohli dělat de facto trimodální terminál, to znamená silnice, vlaky a voda. A také by to znamenalo, že veškerá nákladní doprava se zastaví před Ústím nad Labem. To by umožnilo uvolnění veškerých ploch v krásném Březně, v zásadě celá ta oblast toho přístavu, a z krásného Března by se prosím vás opět stalo krásné Březno. Byla by to nová rozvojová plocha pro celé Ústí nad Labem a pokud se zavleče i ta vlečka, nebo pardon, ta přípojná trať z pravoběžní, tak můžeme uvažovat i o uvolnění Střekovského nádraží celé té oblasti. A já totiž vidím 4 jakoby rozvojové perspektivy pro toto město. Zaprvé, pokud budeme 25 minut od Prahy, tak mnoho lidí bude pracovat v Praze a tady bude žít, protože tady prostě je to krásné. A 25 minut do Prahy je prostě bomba. Takže to je jedna perspektiva, že bydlení. Druhá perspektiva je logistika z podstaty věci, to znamená de facto ta část překladiště. Třetí perspektiva je turistika, protože tady prostě krásně. A čtvrtá perspektiva je potom samozřejmě univerzita, rozvoj vzdělanosti, inovace, čisté technologie. Jak vidíte, nikde tam není těžký průmysl, protože já osobně vnímám těžký průmysl jako největší problém tohoto města, který dramaticky snižuje atraktivitu a obrovsky podvazuje rozvojový potenciál města. A plně souhlasím se zástupcem Spolku pro chemickou a průmyslovou výrobu, že není možné, aby takhle nebezpečný provoz, nebo respektive aby taková akumulace lidí byla v blízkosti tak nebezpečného provozu, a proto já jsem zastáncem toho, abychom hledali cesty, jak tento nebezpečný provoz s Ústí nad Labem prostě odsunout někam na nějaké vhodnější místo. Ale já chápu a respektuji soukromé vlastnictví, to je samozřejmě v pořádku, to znamená, že to řešení v zásadě bude muset být nějaké, které uspokojí všechny ty strany, ale já si myslím, že toto je jedna z věcí, která pro město je jako naprosto zásadní. Nedokážu si představit koexistenci vysokorychlostního vlakového terminálu, dopravního uzlu vedle cisterny s chlorem. Já si to nedokážu představit a myslím si, že to je velký problém. Ten problém vyústil i ve sporu mezi univerzitou a spolkem, kdy v zásadě spolek reagoval tak, že není možné, aby se stavil nový univerzitní kampus tak blízko nebezpečného provozu. To prostě nedává smysl, že pro město a budoucnost je důležitá ta univerzita, nikoli ta minulost chemická. Děkuji. Já vám taky děkuji. Děkuji vám za zodpovězení mých otázek. Teďka bychom přistoupili k tomu, že
Jenom vás poprosím, pokud budete chtít mluvit, tak se přihlaste o slovo, ať to nedělá problémy. Já bych poprosila přednášející, kteří předtím měli přednášky, aby se vyjádřili, nebo pokud se chtějí vyjádřit, nebo pokud se chtějí něco zeptat našich panelistů. Tak, ještě jednou dobrý večer. Já bych tady jenom doplnil dvě věci, které tady možná úplně nezazněly, nebo aby se to nikdo nevysvětloval špatně. Když my stavíme tu vysokorychlostní trať, tak technicky konstrukčně ta trať vypadá úplně stejně jako ty dnešní konvenční tratě. To znamená, že já když stavím to vysokorychlostní